Šimone, ty si po včerejší startu na pálce odchytal dneska celé utkání, takže vlastně ostrý start v seniorské reprezentaci. Jak se ti to líbilo? Tak zkušenost výborná, já jsem s většinou kluků jsem hrál vůbec poprvé v životě, tak jsem se na to moc těšil. Nervózní jsem nebyl, překvapivě. A bohužel ten zápas nešel úplně podle našich představ, ale já myslím, že za mě určitě pro mě výborná zkušenost. Mně se jakž takž dařilo, dostal jsem teda docela bídu od nadhazovačů, házeli hodně do země, ale to se prostě nedá nic dělat, k tomu patří. Na palce jakž takž spokojenost, hází rychle kluci, jako poslední start jsem měl v lize do 21 let, kde kluci hážou trošku pomalej, tak s tím bojuju, ale dneska už jsem na to sednul jednou, tak snad to bude jenom lepší. Jaký to bylo stát proti nadhazovačům, který se nikdy nechytal? Jirka Vavruša byl těžký pro mě, když tam přišel s Čapounem, jsme na sebe zvyklí, my jsme jako už letos jsme na sebe hodili určitě jako dvojciferné číslo zápasu, takže s tím jsme si rozuměli, tam to bohužel nevydrželo dlouho a šel Jirka, kde novej nadhazovač rovnou do zápasu je pro mě vždycky problém, ale naštěstí jsme se do toho oba jako rychle dostali a házel relativně slušně, tak jsme to zvládli oba jakž takž. A Mateš si pochvaloval s tvojí spolupráci? Jo, Mateš je výborný, on je trošku kecaný, ale máme se rádi a umisťoval. My jsme sázeli na to, že háže pomaleji technicky a Španělům to očividně tolik nechutnalo. Pálili do země, do rukavic, my jsme to jakž takž bránili, takže Mateš určitě výborná práce.